Ahoj, my jsme ISTČV UT Praha a já jsem Klára Kačinová a my jsme si udělali výlet do Brna na obrovský veletrh Amper. Je tady více než 800 firm. Těch východních barabů tu bylo tolik, že by nevešli na celý špilas. Je to tady fakt velký a nám se tady hrozně líbí. Teď se budeme podívat, jak to tady vypadá. Čau Petře, jak se ti to líbí? Ahoj, super, super, jsem spokojený s velkou účastí firiem a jako to vyzerá, studenti už je tu viac. Ty jsi vystupoval v televizi teďka, co jsi tam povídal o nás? Snažil jsem se představit náš projekt veletrhou, vyšlo nám to, pokecali jsme se super, super partia, Kubo, já, Martina a moderátor byl těž, tak super úplně. Tak dík moc. Kubo, stojí tam vzadu. If you have to kill me, you should tell me gone, baby, you should tell me gone, baby, do me. Momentálně se nacházíme na brněnském výstavišti, kde se společně s kolegy z Brna prezentujeme. Kromě toho zde udržujeme vztahy s našimi dlouhodobými partnery a případně navazujeme kontakty nové. O tom nám více řeknou kolegové Klára a Tomáš. Tož já, Tom, zdravíme z Krna. Kde jsme poplkali o životě vesmíru a ty vole, co děláš? Tak ještě jednou. Tož já, Tom, zdravíme z Krna, kde jsme hodili sícnu s nějakými těmi cajzlami místními z celé Evropy a poplkali jsme o životě vesmíru a tak. My z toho tak jeblo v pale, že se rozhodli nějaké ty trainy se chopit a utlačit je v nějaké své firmě. Tož jsou tu krásné cerečky. A i Klárka si tu našla nějakého nového chalana. Tož tady jsme byli taky a teď jedeme zase do nějaké jiné city a pokecat s jinými cajzlami a snad z toho bude něco zajímavého. Třeba nějaké ty další veletrhy, či co to děláme. Kde budeme prudit další lidi. Děkujeme Brně. A já jako budu z tohohle v televizi, z tohohle malýho, jo? Jo, z toho. Budu v televizi, v té velké televizi, v takový tý černobílý, jo? Ještě, super!